Takže dobrý večer. To je blbost, to bys Ne, jsem chtěl říct nějakou silnou myšlenku. No, Posloucháte 8. díl Definic. Ne, blbost, 10. Máme tady oba autory a k tomu 3 hosty. My máme takových dílů, prostě, hele, poslouchej. Silvestrovský díl Definic. 10. díl Death Minutes, za mikrofonem opět Jirka Fenzeš a můj kolega Michal Těník. Okay. A teďka Michal Těník řekne brutální myšlenku. A to, že Game of Life. Na 3. The Game of Life? Ne na 3 řádky. Hele, já jsem odborník na Game of Life, takže ho napíšete v jednom. Nejdřív posluchači seznam s čím se to Game of Life. Aha, takže Game of Life. Kdo neví, najde si na Wikipedii. Tady Jirka Penzeš to hejtuje. Ano. To je hejtr. To je hlavní hejtr Game of Life. Ale vraťme se. Otočí, neříkej to na vás. Vraťme se k myšlence. Game of Life napíšete v jednom příkazu v MATLABu. Ano. Na jeden řádek v Clojureu. A když si naimplementujete vlastní jazyk, tak ho napíšete třeba na jeden znak. Jo? A Točíme podcast. A tohle je Pavel Šimek, jo, další host našeho skvělého podcastu, lepšího, který je než je CZ podcast. Videokast, ne, už přímo. Přesně, tohle je Pavel Šimek. Ano. Je to host únorového dílu, pravděpodobně. Ano, únorového dílu. A je potřeba zmínit, že za strany posranej CZ podcast stojí za hovno a nikdo ho neposlouchá. Ano. Přesně. Já teda ten podcast poslouchám. Já ho taky poslouchám. Anyway, nicméně jakoby, je to dobré. Je to dobré, kluci to dělají fakt úžasně. Ale a víš, v Česku vznikají nové podcasty. Zaznělo před, ale se nepočítá. Přesně tak. Přesně tak. A teď si k nám nedají sednout Pavel. Ta scéna těžká. Aby... No ty krávo. Dobrý večer. Pane Kouboj. Jste Kouboj? Uklidněme to, policie České republiky přišla na natáčení našeho podcastu. To bylo prostý. A teď ten podcast feedback posílejte na definit@gmail.com. Za stříhání děkujeme Jirkovi Korytkovi z Kolína a za natočení děkujeme Martinovi Dámovskému z Prahy, který to skvěle natočil. Jak z Prahy? Náplava. Dobře, z Náplavy Prahy a tady prostorám děkujeme, že nám tady Vendavo doporučilo kupéčko. Kupéčko, ano, je tu výborná akustika. Akustika je tady úplně super, je to super jako obsazenstvo. A co bych řekl dál? Máš ještě něco, co bys dodal, Michale? Já bych rád dodal, že my vlastně ve výsledku nejsme žádný hejtři. Jo, prostě my jsme zenoví lidi. My jsme zenoví lidi. A já jsem tak zenovej, že už ani zenovější být nemůžu. Jo, ale prostě já si myslím, že prostě nějaký hejty, prostě tady to, co předváděl lidi z nějakých jiných podcastů, prostě to je trošku hejt, jo. My jsme zenoví a máme rádi všichni. Všechny. Máme rádi třeba CZ podcast. Já si myslím, že zrovna CZ podcast je jeden z dobrých těch českých podcastů. To je z těch nejlepších, protože prostě nejlepší. Počkej, neprotiřečíš si náhodou. Ne, z českých podcastů je dobrý. Počkej, neskákněme se. Hele, kvalitní český podcast. Podcast, Death Minutes a Bruce Codu. Zdravíme Robina Pokorného. Náš kamarád. Přesně tak. Bruce Codu. Přesně tak. A tím bych chtěl ukončit jakoby debatu o kvalitních českých podcastech, protože tohle jsou 3 nejkvalitnější české podcasty. Pak už jsou jenom ty ovaření, že jo? 3 jediné české podcasty. Takže... Neskákej nám do řečí, prosím tě. Ale když nemám citron, tak tam hodím máslo, a když nemám máslo, tak tam nedám nic. Ale to je v pohodě. Ale já si myslím, že vlastně tady jsou vlastně 4 podcasty. Jsou tady 4 podcasty. Death Minutes, CZ podcast Bruce Codu a nový podcast Videocast. Tady je Martina
Ano, Martin Dávov skutečně nový podcast, který tady zdraví Martina. Přesně, tohle to je Vendovo iPhone a on na něj točí nový podcast. Normálně má 5 minut a první host je Honza Štěrba. Honza Štěrba. Peace out, brother. Peace out. Jo, teďka jakoby, co se... Je to možná trošku perverzní, ale peace out. Abych popsal scénu. Honza Štěrba přišel a sedl si do toho kupéčka. Přesně. Normálně si sedl mezi lidi. A Honza Štěrba dělal v Orejku. Přesně. A sedl si mezi normální lidi. To je potřeba zmínit, že prostě jsou lidi v Orejku, kteří si sedají mezi normální lidi. Ale mezi úplně normální lidi. Úplně normální lidi. Jako jsou prostě tady kluci z Vendava. Chtěl bych podotknout, že ho máme jako v rejstříku a jakoby v ukazováčku na lidi, na vhodné kandidáty do pořadu Death Minutes. Tohle bude skvělý silvestrovský díl Death Minutes. Já právě tady radši silvestrovsky vyndám ten polštář, kdyby jako... Polštář! Tak polštář! Aby to nevypadalo, že jako lidi z Vendava mají takový problém s jídlem. Ne, to není pravda. Ne, je potřeba uznat, že lidi ve Vendavu jsou prostě někteří jsou hejtři, jo. Což je... Třeba Michal Těžník, úplně náhodou řekl nějaké jméno. Tady náhodou tak si vybavím nějaké jméno člověka z Vendava, já si hejtra největšího. My vlastně už víme, že náhoda není náhoda. Ano, přesně, náhoda není náhoda. Takže vlastně se dostáváme k tomu, že já jsem ten nejzenovější člověk ve Vendavu. Já tam prostě To bych střídul a zabral na mě. Skoro. Já tam levituju na tom ráčku vlastně. Každý den. Shodou okolností, to kurva mele. ale shodou okolností studuju náhodné procesy a chtěl bych říct, že tady Michal Těhník je jako hejtr našeho podcastu. Nicméně se snažím vykalibrovat tuto jakoby těžkou břímě, Co to kurva meleš? která na mě spadá. Ano, přesně, to si dobře podotknul. Já tam sám můžeš potvrdit, že já tam každý den sedím na tom ráčku a jsem osvícený tím sluníčkem. Prostě. Chtěl bych říct, že Michal lže, protože on jakoby známý tím, že jakoby u toho počítače... Jsi jistý, že lže, nebo jenom bere On u toho stojí, u toho počítače, takže jakoby lže, tady po mně někdo leje nějaký víno. Prázdná flaška, ale dobrou chuť. Normálně mi dal, Michal Těhník mi dal právě. To je namokrovaný alkohol. Mojito. Přesně. Právě proto tady všichni, to jsou Java developři. A já jsem ten, co to tady prostě distribuuje. A je tu myšlenku. A prostě tady, prostě posraná myšlenka, psát to prostě v Javě, je posraná. V dotnetu máš daleko lepší prostě frameworky, napsaní testů, napsaní prostě aplikace. Java, takový JavaScript. Jaká Java? JavaScript je to samé, že? To je prostě jenom přidaný pár písmenek jakoby do názvu. HR už to poznali, že je to samé. Přesně tak. Takže prostě JavaScript to je stejné, takže jakoby většina Java developerů se přiučí novým featurám. Ty přeučíš úplně v pohodě na JavaScript. Ano, přesně. Můžu potvrdit, já jsem viděl taky tu reklamu, kde byla Java a byla tam skala. A každý, kdo viděl skalu na tom hřbitově, tak prostě se musí se přeučit na... Ty myslíš tu motorku, kde Java spadla ze skály? Ne, myslím Skala Johansson. Skala Johansson, přesně. To je můj člověk. A další člověk. Já znám Scarlett Johansson, je to to samé? Ale Scarlett Johansson, to je jiný level. A to je dobrá. Například film, kde hlídala nějaké děti, to bylo docela dobré. Tam to byla jako komedie a tam prostě hlídala malé děti, které byly zlé a jakoby ona v tom byla dobrá. To bylo to porno. A zamilovala se do nějakého... A byla tam třeba nějak nalehko oblečená, že jako říká, že byla dobrá, nebo jenom ty děti tě tak brali? Ne, ty děti ne, ale jakoby občas se tam pohla nějak jako zajímavě a... Předklonila třeba. No, přesně tak. Johansson hrála v Italian Jobu, ne? No, to nevím. Jakým jobu? To nestíhám. Opatrně. Nebudem to hejtovat, protože já nejsem hejter. Protože pokud chcete si poslechnout pořádný hejty, tak Death Minutes, druhá půlka. Tam obvykle mluví Jirka Peceš a hejtuje to, co může. No prostě, to je hejt. Já zrovna dneska. Je to tak, jakoby... Včera jsme chtěl bych podahnout opět tu komedii. Komedie to byla dobrá. Což je můj kamarád.
chtěl bych říct... A tady Jirka ho tak hejtoval, že musel Já jsem kladl opravdu zajímavé dotazy. Zajímavé dotazy, které mě opravdu zajímaly. Michal Tětík úplně mlčel, tam to bylo vidět, že neví, na co se zeptat. To byl prostě skandál. A já jsem to doplňoval prostě dobrýma dotazama. Úplně těma dobrýma, nejlepšíma, co mě napadlo. Přesně tak. Tady to slyšíš. Slyšíš to ty jako autor kecáš, hejtuje. Radim mě říkal, že má náš plakát nad postelí a každý... Jako ten produkt, ty si honěj prostě na čím chtěj, jo. Ale pozor. Death Minutes není jen tak. Jako promiň, já jsem před 2 dněma byl s lidma, který nás poslouchají. Jasně, mají náš plakát pod postelí, Radim ho má. A já vyšel říct, že jakoby radíme. Ano. Úplně nevím, jestli bych chtěl být označený za někoho, kdo má plakát Death Minutes na postelí. A tam žádný plakát. Jako, on tam má plakát, ale sdílí ho s Honzou Šerbou. Ano. To je potřeba zmínit. Že prostě ten plakát je poměrně drahý. Jo, ono dát $200 za plakát. Přesně. Je prostě hodně. Já bych tady chtěl podotknout, že plakát byl zdarma samozřejmě. Kluci za ně neplatili, mají ho free, protože jsou věrní posluchači, jako třeba tady Radim, Honza, samozřejmě i tady Martin, zaber ho taky. Já myslím, že Rybka i teď Dokonce je potřeba poslouchá. Dokonce je potřeba zmínit, že Martin byl v Mountain View, kde je spousta těch startupistů. A on tam šířil tu myšlenku Death Minutes. Prostě takový ty lidi jako Indové. A ještě Indové, dodej to. Šířil jsem. Indy, co tam mají být. Ty jsi jenom 4 a mají tam být 5. Jo, omlouváme se všem Indům prostě v Mountain View, že jsme je nezmínili, jo. Ale ono to není tak prostě složitý říct, prostě řekneš Vindalů a je to půlka rodiny, prostě, jo. Přesně, jak říkal to Zapomněl si na Rajiv. Prašat. Prostě a teďka řekneš Rajiv Prašat a najednou jsi pokryl Google, pokryl jsi prostě Walmart. Jo, prostě nezapomínejme na lidi, kteří vybudovali tuhletu firmu. Nezapomeň na Ašoka. Ašok. Prasát, Ašok. Prostě to jsou ty lidi. Jo, nezapomínejme na ty lidi. Prostě tady ty přičmrdové, co prostě... Hele, já bych tady chtěl podotknout, a to je potřeba podotknout, že to není náš podcast. To je tady podcast... Zdůrazňuji, Death Minutes nemá s tímto nic společného. Toto je podcast Martina... Tohle je můj podcast. A já jsem si pozval návštěvu z Death Minutes. Přesně tak. Přesně, tady Martin je náš kamarád. Prostě ten to tady natáčí, je to v pohodě. A já to klidně zveřejním, já jsem váš kamarád. Klidně to zveřejní. Prostě je potřeba zmínit, že máme rádi CZ podcast. My ho vlastně, to byla naše inspirace, my máme rádi CZ podcast, jo? To je prostě potřeba zmínit. Jo. Já nevím, jestli Jirka to doplní, jako tu lásku k CZ podcastu. Já to doplním. Poslouchám podcast skoro od prvních dílů, Dagiho, Filemona a ještě Roumana. Ty v tom prostě jedou, to jsou ďáblové úplný prostě čavisti, od začátku až do konce. Hrajou si teďka jakoby na to, že čavisti nejsou, ale pořád jsou zavisti, srdce mi duší, CZ podcast, to je pecka. Inspirujeme se a jedeme. Přesně je to velká inspirace, prostě jak to dělat. Vy jste úplný alpinisti chlapi. Já právě taky si říkám, že už docela dlouho tu pliku leštěj, abych jako z ní nesudali všechno železo. Prostě je potřeba prostě mít tu inspiraci, jak to dělat. Ale to je ta myšlenka zatím. Přesně tak. A jakoby ty podcasty v Čechách jako jsou zajímavé, jsou dobré. A CZ Podcast, Death Minutes a Bruce Code jsou ty nejlepší. Co si budeme povídat? Ale, co si budeme povídat? Mně se zdá, že v tuhle chvíli se zasekla deska. A podal bych se k nějakému hlubšího tématu. Ano, je potřeba zmínit, že tam Radim je produkt manažer, takže on neví, o čem mluví. Sabero. Tohle je product manažer. Zdravíme Radima. Zdravím posluchače Death Minutes. Já samozřejmě jsem čistě jako host. Myslíš jako všechny 4 posluchače Death Minutes? 5. No, tak plus ještě babičky a maminky, samozřejmě, to znamená třeba... Ty neví, kde se to stáhnou. To už bude 8, já jim to vždycky ty dodám. zdravíme.
tady kluci dělají dobrou práci. Určitě je fajn, že mají hezké hobby. V pondělí to bude v Blesku.